Napadlo mě, že bych si tohle video natočil, že bych pak mohl dát k soudu vládu a Českou televizi, ale říkám si, že to je bezpředmětný, že tady ta feťácká společnost jako stejně jako tady nechce jako zlikvidovat sama sebe. Takže možná proto se to tady všechno jebe. Takže jak říkám lidi, jste mi na bezcený, jste mi na bezcený, sláva islámu a jak říkám, jste mi na bezcený lidi, jste mi obrovsky na bezcený a přeju vám smrt rukou islamistů. Prostě, doopravdy, doopravdy. Protože prostě a islám není zase jako úplně debilní, jako že by vy tady jako vy to totiž všichni posuzujete trošku jako špatně, jo? Protože já když se na vás podívám, tak vy jste generace prostě dementů, který čumějí na českou televizi, na české filmy, prostě na zahraniční filmy a jste generace dementů, který jenom čumějí do televizí, jo? Nejste generací prostě, která by šla a vyzkoumávala prostě neuvěřitelno to, co vlastně by se pak mělo objevit v televizi, že někdo vyzkoumal. Vy žijete ve světě, ve kterém vám někdo ukáže, co máte vyzkoumat a vy jdete a pak to vyzkoumáte. Takže pro mě jste nazovávená generace prostě feťáctvo, nic jiného než feťáctvo, který vychovává prostě blbečky. A můžu vám říct, že já jsem teda jako život jako hodně let jsem prokouřil, jako trávu jsem holil. Ale tráva prostě nedělá na mozku trvalý následky jako jiný drogy. A můžu vám lidi teda říct, že v české televizi by mělo každý den být, že v české televizi by mělo každý den být, že došlo k tolika ploupačkám, že přitom zemřelo tolik lidí, že přitom ublížili tolika a tolika lidem, já nevím, kolik je pitev denně, jo? Že bylo třeba objeveno 80 trestných činů na mrtvolách. Prostě takhle by to mělo být celý společnosti. Prostě celá společnost by měla být každý den, celá společnost by měla být každý den takhle informovaná. Protože tam by taky mělo být řečený. Došlo k 50 dopravním nehodám, já nevím, z toho byly 3 úmrtí a z toho jedna oběť byla prostě pod vlivem drog. Ale někdo jí tu drogu třeba podal. Jo. Takže tohle všechno by mělo být v médiích, aby to vytvářelo v populaci stres, vlastně děs, který pak následně prostě bude zničený tím, co lidi vynaleznou a vyzkoumají. Ale tohle tady lidi nezkoumají.